Dámy a pánové, za malou chvíli už z Markéty Konvičkové bude Carly Rae Jepsen, ale mezi tím ještě uvidíme tu bílou mašli, prosím. Paráda. Call me now, please. Na koho to bylo? Ale right now. Na tebe nebo na mě, samozřejmě. Markéta Konvičková jako Carly Rae Jepsen. Jseš celá? Mám vykloubenou kýč. A ruka dobrý? Jo. Spadla hrozně. Ježiš, klid, to patřilo k show. Ne, já byla úplně od té chvíle vynervovala. Víš, jak jsem to trénovala, prosím. Haťku, tak jsem natrénovala skvěle. No, takhle celou kvalitně se rozbíjí. Celou písně trnula, ty vole, že jsi si zlomila ruku. Vidíte, co jsem musela vytrpět. Jsi tak statečná holka. Pojď auta. Tak jo. Kdo bude řídit? Prosím tě, já mám vykloubenou kyčel a zlomenou ruku, tak prosím tě. Tak pojedem do nemocnice, pojď. Takhle, vzhledem k tomu. Promiň, jenom takhle. Mám tady takhle. Někde bílou pěnu nebo tak? Nemáš tam bílou pěnu, neboj se. Takhle, si mě ti řeknu, že máme trochu problém s tou tvojí kyčlí, protože to nemá volant a pravděpodobně pojedeme jenom intuitivně. Snad je rovně nějaká nemocnice. Jo. Já jsem se u tohohle dílu jsem se úplně zamiloval do těch stránek, kde vysvětlují lidem význam písňových textů. To byste nevěřili, kolik lidí se zabývá tím, že vysvětluje svým spoluobčanům, o čem jsou písňové texty. A tady u téhle písničky jsem našel, a tam dokonce můžou i jako posluchači psát, o čem si myslí, že je ta píseň, tak jsem našel a tam bylo napsáno třeba. Myslím, že v písni jde o to, že dává nějakému muži své telefonní číslo, možná. Pod tím bylo napsáno, je na večírku a je nadržená.
A nejlepší hodnocení je, myslím, že text písně má nějakou souvislost s komunikací pomocí telefonu. Martine? No, je to tak opravdu rozkoš, jak se říká, rozkošné lízátko, prostě krásný, je to hezký, krávený. Chtěl bych být chvilku tou kapotou, která se je. Ne, je to... Ne, to je jenom takový mocný kocour, ale... Tak můžem to dát ještě jednou. Ne. Jakože by tady místo té kapoty byl zouna. To by bylo strašný. Ano, to by bylo strašný. To by to tak nádherně nespívalo. A nesilo. Já jsem si ale představil, že by místo těch sličných chlapů, těch kluků prostě vyšlachovaných, že bych byl třeba Jakub, že by byl. Nebo já. Já bych tam klidně mohl být a nebylo by tam rozdílu. Je to čím dál tím lepší. Čím dál tím ne, skvělý, jsem nadšený. Fakt super. Děkuju. Wow. I vy? Já musím říct, že já potřebuji, aby se uklidnili, protože pánům se splašily hormony, jako kdyby ještě nějaký měli ve svém věku. Ale... No tak to dohlova. No. S tebou je sranda. To bylo jako vtip, jo. To se ti povedlo. No ne. A po trefení kačeři zakejhali, můžu hodnotit. Tak... Pojď. Ty jsi měla... To je prča. Taky dobrý. No. Ale než se vykecaj, kam bys tak jela na dovolenou? Prosím tě, já bych jako... dám číslo na skvělýho terapeuta. Evidentně ho všichni potřebujete. Pokračuj v hodnocení. Hele, a... Ne, já dejla do Tajska. Do Tajska, jo. Já myslím, že do Tajska jsme... Marketko. Pardon, my jsme se trošku tady něco vyřizovali. Byla jsi skvělá. Ta písnička, jakoby celkem, ta Karli tam toho zase tolik nenadělá. Ty z toho nadělala podstatně víc. Ale ještě taky tam padá, pozor. Taky padá, ale zdaleka, promiň. Ale zdaleka nepadá tak skvěle jako ty. A ty na rozdíl od ní se snažila jakože nebejt sexy, jakože vtipně mít auto a stále si u toho byla sexy, jsi prostě neponaučitelná. Bylo to výborně. Výborně. Děkuju. Janku? Já jsem viděl jednoho frajera a to jsem si myslel, že je úplně nejvíc, jako, který skákal z 12-metrový věže do bazénu, který měl v průměru 2 metry. Jo. A to mi přišlo, že to je jako úplně nejdál, ale tady skočit, já, není to 12 metrů, ale trefit se, zkusit se narvat do toho kýble. To je fakt jako, to je absolutní trump prostě všech kaskadérských kusků, který jsem viděl. A to je právě to, že to nenaplánuješ, to se prostě tady stane. Ale nastartoval to dneska Marty jako. Dneska to nastartoval Marty a my se těšíme na ty další čísla. No. Laťka je vysoko. Děkuji. Jakube. Tak, bylo to zaspívaný nádherně, to jsme jako ostatně už jako zvyklí. To, co tady rozpoutal divočák tamhle, Martin, to ty si normálně ještě jako větší zvíře tady ještě jakoby potvrdila. Martin, práce s mikrofonem za 4, ty práce s kýblem za 5 samozřejmě, ale ten pád byl fantastický, ty jsi úplně ho rozsedla, rozmašírovala a ještě jsi se vytrestala, že jsi do pusy, jako nalila vodu a ty jsi nemohla zpívat a přesto jsi zpívala, bravo, moc hezké. Markéta Konvičková jako Carly Rae Jepsen. Můžeš do nákladňáku. Vodnice. Normální vodnice. Více videí zdarma na novaplus.cz.